Na smrt bledý hleděl na něj Laminger, ale již obrátil koně a jel rychle do města. Chodové a lid kolem klečeli a v pohnutí a rozčílení modlili se z té duše za neboštíka. Plakali a vzdychali nejen lidé z Chodska, nýbrž i cizí, a plně vzrušení opakovali si, jak ten Chod pozval trhanovského pána na boží soud. Laminger se z Plzně na trhanovský zámek už ani nevrátil. Poslal rychlého posla k své paní, aby se za ním vypravila, že ji v Plzni bude očekávat. Do trhanovského zámku přijel zase až za rok na podzim. Všichni, kdož ho viděli, říkali, že se všechen změnil, že je nějak přepadlý. Byl také mrzutější a přísnější. Sám si teď nikdy nevěl jako jindy, nýbrž vždycky v průvodu. Nedůvěřoval Chodům. Doma pak o samotě přecházel často a dlouho komnatou, patrně neklidný a zamyšlen. I spaní ho opouštěl a když usnul, sténal a křičíval, mučen hroznými sny. Kozinova slova mu nešla z mysli a počítal čas. Už minul rok a nic se nestalo. Již se počal už utěšovat, že ten sedlák jen tak hrozil. Než přicházely zase chvíle, kdy na něj myslil, musil mysliti, kdy mu Kozina zjevoval ve snách, bledý, planoucích očí, a ho vyzývá na boží soud. Aby se povyrazil, zval Laminger četné hosty na trhanovský zámek, strojil veliké hody a hlučné po nich hostiny. Chodům však neuvolnil. Museli robotovati a když z hosty honil, museli mu nahánět i zvěř v těch lesích, kdež otcové jejich sami jako páni lovívali. Říjen už minul, nastával listopad. V ten čas jednou pohoně večer seděl s hosty u tabule, venku se chystalo na bouři. Laminger byl dobré míry, neboť se poslední dobou zvláště těšil, že Kozina přece jen mluvil na plano, že když do té doby nic se nestalo, že se již nestane, že přečká i listopad, jako již přečkal všechny měsíce. Také byl vínem rozjařen. Již začal nahlas o tom, o čem před lidmi nikdy nemluvil, o lhůtě Kozinou mu dané. Pak se i té lhůtě smál, až posléze spupně zvolal. O Kozino, špatný proroku, rok už tu, ty tam a já dosud tu. Ale v tom klesl rázem opět do křesla. V ten okamžik se venku rozbouřil vichr, až stromy před okny se rozhučely. V panské komnatě se otevřely dveře sami od sebe, okna řinčela a jídelnou se brala zvolna bledá postava. Trhanovský pán už mlčel, byl bez sebe a oči měl v sloup. Odešel tam, kam ho Kozina vyzval. Páni a dámy kolem trnuli a chvěli se hrůzou. Zpráva o Lamingerově smrti rozletěla se Chodskem. Všude velebili boží spravedlnost, vzpomínali vroucně na Kozinu a opakovali. Boží soud! Boží soud! Tam v Klenečském kostelíku uložili do hrobky pana Lamingera z Alberentu a kletby Chodů šly za ním. Hned po pohřbu odjela vdova po něm, dcerami a víckrát se na Trhanov nevrátila. Do roka jej prodala. I Kout a Rismberg, ostatní panství. Statečný Jan Kozina zůstal v žehnané paměti všech svých krajanů, kteří od jeho smrti začali nosit i šňůrky černé barvy na svých bílých šerkách, na znamení smutku. Chodský lid si podnes vypravuje, jak Kozina, bůl nevinně hutracenej, haže je svatým.